V roce 2013 se také všichni tři čeští gólmani představili v akci, ale u Pavla to tehdy bylo pouze něco málo. Přes 7 minut. Guláš. Kubalík. Milan Guláš a je to 1-0! Tak to je skvělá premiéra Milana Guláše na jeho prvním velkém reprezentačním turnaji. Tohle Milan Guláš umí, když on to dostane takhle na jedničku do volného prostoru. A je to rozený střelec, ví kam to trefit, ví kam to vystřelit, ví kam to golmanům padá a teď to jednoznačně ukázal. Kovář a Dominik Kubalík v obrovské šanci, De Filippo připraven. Jak jsem říkal, nevím, jestli to mají natrénované, nebo jestli je to jenom jejich... Sražený pokus Gudase a druhá tutovka. Insan se natahoval po tomhle obloučku, nakonec si ho bere Micheli a to je nebezpečná situace. Traversa, 180 a pozor, další velká šance. A pozor, tamhle je gol ze středního pásma, tak to trápení ukončuje. Nakonec střela z místa, odkud bychom to asi nečekali. Radko Gudas od červené čáry. Ještě z naší poloviny pálil Radko Gudas. A podívejte se, jak se ten kotouč začal zvedat před De Filippem. Tam byl nešťastný odraz, tam byl teda pro nás šťastný odraz, pro něho nešťastný od toho ledu, jak se to odrazí, jak se to začne točit. Lambacher rychle se rozhledl a pozor, to je nebezpečná situace. Moravčík. Ale Michal Moravčík před brankou, Frolík, výborně, s velkou dávkou štěstí, ale poté nabídce od Michala Moravčíka. Michal Frolík dostal puk za De Filippa. Tak Michal Moravčík krásně našel Michala Frolíka. Ten to tam zametl, jak říkáš, trošku ze štěstím, ale štěstí před připraveným. A Michal Frolík tam stál výborně. On takový až ví, kam se má postavit, kam tu hokejku nabídnout. Milan Guláš a znovu to bylo na teč. Kuráček. Nech má výborně tam! Na modré čáře, ale nakonec ta kombinace šla na Jana Kováře, který zvyšuje na 4-0, první využitá přesilovka v dnešním zápase a třetí gol. Jak jsem říkal, ví, kam se má postavit, ten puk se k němu odrazil, přesně on ví, kam se to dává, kam se to odráží od těch betonů, když to ten útočník vystřelí nebo obránce. Pravdu, v soubojích jeden na jednoho, jsou i tam je z toho další branka Dmitry Jaškina, jeho první trefa na slovenském šampionátu. Dostal to a byl otočený vlastně zády k bráně, ale takhle rychle se otočit a poslat to pod vyrážečku klobou dolů. A snad nám to tam napadá i z toho. Teď je tu velká šance, brána na faxu. Jaškin. Ale v tohle třetině to bylo třetině. A tohle může být dobrá šance, chytil, ale nedostal kotouč na řepíka. Teď a jo, on sleduje rychlou protiakci. Filip Hronek už si připravoval puk. Frolík. Znovu jako Boráček a krásná péča na dvakrát to tam přeci jenom. Dominik Simon dostal druhý gól na turnaji pro Dominika Simona. Tak máme taky střelce, který má našlápnuto k hetriku, má na to 3 minuty 58 vteřin. Na první teč ještě nevyšla, tam zase De Filippo skvěle zasáhl, na podruhé už to prošlo za čáru. Tady prostě nedostal pomoc od svých obránců. Guláš. Ještě dostal puk zpátky a skvělý De Filippo. Jaškin. Řepík. Spěchá před branku, ale Dmitry Jaškin to všechno zařídil sám. Čas 57:42 a teď už opravdu, Patriku, máme dvougolového střelce v tomto zápasu, Dmitry Jaškina. Krásná střela. Krásná těžká na první tyč. Ono, golman to tam úplně nečeká, ale Dima to trefil krásně. A to, že jde do silnějšího týmu, ale jeho bývalý klub stále bojuje. Semifinále Stanley Cupu a tady máme další gol. Michal Frolík od modré čáry. Pokud tam nebyla teč, tak je to jeho pátá trefa na mistrovství. Zrovna projížděli dva hráči. De Filippo neviděl. Tečované to nebylo, ale projeli mu tam dva hráči, navíc další, který se mu to snažil blokovat. A ještě Filip Hronek, šance na další gol. A Dmitry Jaškina teď dělili centimetry od hetriku. Tak nakonec to málem stihlo. A Italové se dlouho drželi ve hře a klobou dolů, jak kluci nepřestávali hrát. A zaslouženě jsme získali ty 3 body.